Tak dneska jsem se strašně těšila na domácí utkání v novém dresu. Musím říct, že jsem si to teda představoval trošku jinak s vítězným koncem, ale bohužel takový je fotbal a myslím si, že hodně porážek ještě přijde v životě, takže jedem dál. A k zápasu, tak od první minuty to nebylo ono, Boleslav to vycítila a v osmé a v 15. minutě skórovala, což s každým týmem zamává. V 8. nebo v 9. minutě Budínský trefil krásnou střelu, my jsme o tom věděli, připravovali jsme se na to, že umí střílet z dálky a prostě jsme si to nepohlídali a ten nás potrestal v 15. minutě, mi Zelený protlačil míč mezi nohama a Ladra využil svou šanci, takže takový prostě nevím, co to s námi bylo, ale myslím si, že na ten předešlý zápas se Spartou to vůbec vliv nemělo. Je tady spousta zkušených hráčů a každý jdeme vždycky do zápasu s tím, že chceme vyhrát a už ve fotbale se dívat do minulosti nemá smysl. Tak si myslím, že hodně nám pomohlo to, že byl faul na Tomáše Smolu. Pokutovým území bylo to takové rychlé. Já jsem viděl, že Tomáše tam někdo udeřil do hlavy, takže jsem se hned hlásil. Pak samozřejmě byl faul na mě, ale dnešní utkání bylo video, takže video rozhodlo to, že to penalta byla. Zio to krásně proměnil a pak jsem si myslel, že ten zápas prostě otočíme a zvládneme to. Nadechli jsme se, přišel poločas, v kabině jsme si něco řekli, že prostě to odčiníme a ten zápas tady před domácíma fanouškama otočíme. Přišel druhý poločas, kdybychom tak hráli od začátku, tak by ten zápas dopadl asi jinak, ale myslím si, že dopadl pro nás smolně. Zio, byla tam druhá penalta, to teda nevím, jak to bylo, myslím si, že na Buchtiče, tam Zelený ho přilehl a myslím si, že jasná, tady se není o čem bavit. Zio si věřil, já mu taky jsem věřil, bohužel v náš neprospěch to promarnil, ale to se někdy stává. A chtěli jsme s tím zápasem něco udělat pořád, samozřejmě fanoušci nás hnali a pak jsem srovnal v 85. minutě na 2-2 ve skluzu. Po tom gólu, co jsem dal, tak jsem cítil šanci, že prostě to ještě můžeme zvládnout. Fanoušci nás hnali dál a cítil jsem tu pozitivní energii ze všech kluků a věřil jsem, že ten zápas ještě zlomíme, ale paradoxně přišla facka a to štěstí se nám asi odklonilo za ten první poločas, co jsme promarnili. A ten gól, já si to teď nevybavuju, tam byla nějaká, já jsem zblokoval střelu, pak se tam nějak poodráželo. Chtěli jsme to odkopnout pryč a bohužel to skončilo v síti. A myslím si, že musíme zvednout hlavy a tak, jak jsme nastoupili do druhého poločasu, tak takhle musíme hrát celých 90 minut a nemám o Baník strach.